to normálně hoří, ta střecha už hoří, no. Kus. Můžete to nafukovat, to je ta... Jo. Oni to přece měli takhle, že jo, to stavili jako... No, to vidět podle tý tma. To je hrozný. Všechno to tam hoří, to je hezky. On dávají pěnu, že jo, nebo co to je? Ne, to je pěna. To už žádná není voda, to je pěna, ale. No a na tu budovu, no. Oni to ještě nepřeskočil jsem, pojď se, kde už to je, ale. To tam vůbec nebylo předtím. Ty vodo, to je hezky, to je teď by to potřebovali hasit. Já natočíme tu, jak je strašně nemocná. No už mi o něm říkala, já říkám nemám, já jsem ji nechal doma. Takže mi hned říkala o cigáru, to musíme jít zkouknout. Tady ten provoz hrozný, viď? Jo, by to měli spíš zavřít. No, že to zavřou celý město, že jo, teď. A teď to můžu dát dolů. Pěna, to už jo, pěna, no. Dvě. No, asi tam... A že někdo z druhé strany, to je divný, no. Možná už přejde zase na nějaký taky, že jo? Tady to bude berounský, že jo, takže to dá, no. To je naštěstí pryč, se, ale by začal pršet jako všechno z strany dolů. Vidíte, to je za hrozný mrak. To natáčí? No. To je ovzduší, Ekologie. No. A už tam jsou na střeše, hele, vidíš, je tam? No, už to tam asi pokropějí. To je tady na ulici. No, máme tady dneska plno. Co mají, jo?